Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Řezníček. Jan Řezníček je mladý, talentovaný herec, minimálně, když ne od jinut, budou znát se seriálu Ulice, že jo, kde ano. Je dlouho. Vás je teď plnej web, že jste zhubnul 50 kilo. Jo, je to tak, no. A já první, na co jsem se díval, kolik vám zbylo. Protože jsem si říkal, když někdo zhubne 50 kilo, tak může vážit třeba 16 kilo. Ale to nebylo vaše riziko. Nebylo, ne, ještě nebylo. Mi zbylo hodně. Proto jsem si tady nechal tohle. Aha. Ale vy držíte nějakou dietu, jako koncepční? No, je to víceméně pravidelná strava, takže jo. Pravidelná strava? Bez sacharidů víceméně. V tom nic není takovýho. Ne. Ale hezky se na to kouká. Ale v tom nic není takovýho. Že ne? Ne, že to není škodlivý. No ne, a tak je to jako váš koncept, nebo jste něco někde našel a to používáte? Já chodím k poradkyni, Hance Ohlušový. Jo, vy máte poradkyni. Hmm. Jako, to je poradkyně na co? Na stravu. Jo, takhle, já myslím, že máte nějakou všeobecnou a jo, ona vám poradila ne, i se stravou. Ne, ta mi poradila jenom se stravou. A vy jste k ní šel, protože jste chtěl zhubnout? Ano. Jo? Hmm. A proč? Jako vy jste oblíbený také? No, abyste nestratil ten herecký typ, to se může stát. Že jo, Honzo, to se může stát? Když hodně zhubnete, tak se jako herecký typ proměníte do trošku jiný figury. Proto si myslím, že mi ještě hodně zbylo, abych ten typ udržel. Jo. A vy teda jíte jako podle nějakého způsobu, který vám ona poradila? No, tak víceméně jim pětkrát denně maso, zelenina a takový ty zdravější věci. Bez příloh teda. Bez příloh. Hmm. A moc nepiju. Já dám dáme jídlo dvakrát denně a to stačí. A taky si vybírám dietní jídla. Ale jako zatím nic. Ne? To přijde. To přijde. No, ale tak tohle se někdy hercům stane, ale je pravda, že určitou rezervu zatím máte. No, rozhodně. Naštěstí. A já tady jsem koukal, to mě se moc líbilo. Vy jste, tady vlastně to máme, že jo? Mm-hmm. Pardon, dřív je tohle, že jo? Jo. No, tohle nyní. No, tak 50 kilo je znát, že jo? No, tak trošku. A pak tady máme ukázku, ta se mně zdá ohromná. Vy jste se účastnil toho divadla Tančí, že jo? No, Roztančené divadlo. Roztančené. Ivanka taky. Podívejte, jak vám to krásně jde. A mně se líbí, že do toho jdete a docela vám to jde dobře. Aha, děkuju, no to byly asi první tři dny, co jsme... První tři dny? No. No a už začínáte mít ty takový baleťácký roupy, jako... Mě to baví, no. Vás to baví? Hmm. No, tak jste se přihlásil sám? Ne, to jsem byl osloven. Byl jste osloven. A tak ono se vědělo, že bych to chtěl dělat. Jo, hmm. A podívejme, tak tanec vás baví. Ten mě baví, ale nechodím jako pravidelně tancovat, že bych... No dobře, můžete si tančit doma. Můžu. Ale nevím kde. No takhle, proč nevíte kde? Jako prostorově. Jaký máte prostor? Mám 1+1. No, a... tak v jednom můžete tančit. No právě, že nemůžu, já tam mám věci, jakože tam není úplně... Jak tam máte věci? To je třeba kuchyň, tam u toho gauč, pak mám druhý gauč v ložnici. Tam no máte 1+1, kuchyň a pokoj. Ano. No. Tak můžete tančit v pokoji. Můžu to zkusit, ale... A vám se jako nechce tančit v pokoji? Tak zkuste tančit no, v kuchyni. No jak jste o tom začal mluvit, tak docela chce, protože... Vy jste takovej impulzivní typ, že když dostanete ten atak, tak vlastně si ho přijmete rád, že jo? Tak mě jako nenapadlo vám říct, že rád tancuju, protože to nedělám pravidelně, což je pravda. To nemusíte, no, tak zábava není, co člověk dělá pravidelně. Právě často je to zábava, protože to nemůže dělat pravidelně, no. Ale tak to je zajímavý, že ten tanec vás baví. Jo? No. Asi jo, no. A já tancuju dlouho docela, já jsem tak jako už od dlouho... těch tanečních jsem vlastně nepřestal tancovat. Nikdy no. Jako profi, to ne. Počkejte, já si nikdy musíme ani vyjasnit, profi. Od tanečních jste nepřestal tancovat jako v jakém smyslu? Jako... Jsem se tomu furt nějak jako snažil věnovat, že jsem třeba chodil na takový ty taneční čaje. Jo, podívejme, jak to z vás leze pomalu.
A to je dřív právě. To bylo dřív. No. A vy jste to všechno ukončili? Přijdu domů po představení. Krátkej taneček a spát. Hrzdučková mazurka a... Přijdu v 11 nebo o půlnoci domů, tak to už se nebudu zatrsat. No, proč byste si nezatrsal? No doma jo, teď už to budu dělat, když jsem doma. Snad natočím. To musíte pustit hudbu, ale... Nebo ne? Nebo no, je to lepší. No, ne. A vy jste schopný tančit na sucho, jako? Právě, že úplně ne. To ne, to už by bylo na hranici poruchy, jako. Jako si tančit a tak, jenom, že by to člověk slyšel v hlavě, jako. Mohl se do toho zpívat, ale... No, mohl byste si... A zpíváte dobře? Nevím. Vy jste to ještě nikdy neskusil? Já jsem to zkusil. Mě to docela i baví, ale to, že člověka baví zpívat, neznamená, že umí. Já o tom něco vím. Já bych jenom zpíval. Kdyby bylo po mě. No ne, tak pomalu se vybavujete tady, nebo vybarvujete jako takový vlastně muzikál trošku. Tanec, zpěv. Já mám muzikály hrozně rád. Jo. No, protože když si myslím, že když jdu třeba jako divák na muzikál a někdo někomu umírá tam v té roli, tak mu hrozně chci zaspívat. Jako té postavě, co umírá? No, jako v té roli, no, že mě hnedka napadne, tak chybět budeš. No. Jo. Máte takhle silný nutkání? Nemám ty muzikály moc rád. A to máte jenom v divadle na muzikálu, nebo když vidíte dopravní nehodu, nebo tak? Hned bych tam šel něco. Taky? Tak si se naboural. Škoda, škoda, škoda. A to je zajímavé, máte. A někomu jste o tom řekl, o tomhle tom? Asi ne, ale budu asi potřebovat dalšího poradce. Že po jídle něco, nějakýho naspěv asi. No, na ty nálady. No a jak to máte s těma sociálníma sítěma, s tímhle, tím jste takový ten aktivní, moderní? Nejsem zase tak aktivní. Ne. Mě to moc nebaví. Nebaví. Já právě potřebuju toho partnera. Že nemám takovýhle ty virtuální choutky, abych to osvětlil. No. No hejdy, nekoukejte ta. Hejdy začala působit poprvé dneska večer rozpačitě. Jakou máte rád hudbu? Můžu vám poradit. Také hříšnej tanec jste viděl? Viděl. No, on je to tanec, že jo? To je váš obor. Prosím, já se máte nějakou představu třeba, jak vy byste vyjádřil hříšnej tanec? No, u toho bych asi nebyl úplně oblečený, takže představu mám, ale... Máte? Něco divočejšího? Trošku. Trošku. Na moji povahu až moc. Až moc. Tak ono by bylo dobrý na začátku si říct, co chcete, jako a tak, ne? Tak když dostanu ty instrukce. No, že byste to vzal jako instrukce, jo. Hajdy. A... No tak to by byl krásný skutek tohle pořadu. My tady děláme charitu takhle pořád. Že dáváme lidi dohromady. Sportovcům zlepšujeme výkony, no tak bychom tady udělali takový... Jestli nejsem moc divoká, to je... Cože? Jestli nejsem moc divoká. Říká Hajdy, jestli prý není moc divoká. Já jsem ji slyšel. Co si o tom myslíte? Já nevím, my se moc neznáme. Se vůbec neznáme. No, my se vůbec neznáme. Nezdá se vám divoká? Nemoc. Nemoc. Taková malinko divoká, no. Ale tak to asi pro vás není problém, ne? Vy máte teda temperamentní ženy, ne? Ano. Že jo? No. To musí být trošku, že jo, taky... To na vás vidět. No, bodej, to je protipóly. Protože kdyby byla jako vy, abyste oba usnuli asi. Protože byste rozjímali oba o divadle nebo o něco. No, to by bylo možný docela. A nevyčítají vám to někdy, jako že jste takový trošku pro sebe? Já jsem pro sebe. No já se ptám, já nevím. Jo. Ne, nevyčítají, nemyslím si, že bych byl pro sebe. Takže asi ne. Asi ne, no ne, já myslím to rozjímání a taková určitá uzavřenost, tak si... Já nejsem uzavřený. Ne? Ne. A čím jste otevřený? Jak jste říkal, že když jsem jako doma, to dělám, no. No. Když jsem doma, tak jsem docela uzavřený. No.
Já jsem tam většinou sám. Tak jste uzavřený doma, že jo? No. Ono teď si musíme vyjasnit ten pojem uzavřený. No. Tak když jste doma, jste uzavřený doma a tam si maximálně zatančíte chvíli, ale... To teprve začnu zkoušet. To pomalu. Jestli to bude. No, dáte si nějaký ten dietní kousek a jdete spát. No, třeba. A během toho času především chvílema rozjímáte o divadle. Chvílema. No, a když nejste uzavřený doma a jdete ven, tak... Tak jsem venku otevřený. No dobře, a vy jdete venku a jak se pozná, že jste otevřený? Tak úplně nechodím za lidma. To nedělám, to zase ne. No jdete za těma přátelema, když nejdete za těma přátelema třeba jenom tak jdete, no tak jak byste byl otevřený? Tak to ne, no, tak no, samozřejmě tam jako jdu a starám se sám o sebe, protože mám svých starostí dost. Jo. Nebo hlavně nikomu nepotřebuju jako ukazovat, že tam jako zrovna jdu, jo. To... Nemyslím, takže byste někomu zavolal, že tady tudy jdu teďko. No, tady budu procházet. Ale vy jste říkal, že máte svých starostí dost. A jaký máte starosti, prosím vás? No ne, když mám svých dost, že nemusím nikomu jako říkat, že tady projdu, nebo zrovna já jdu po ulici, abych byl otevřený a dokázal všem. Jako, jestli bych vás mohl poprosit, kdybyste mě někdy zkušebně brnknul, že někudy projdete. Mm-hmm. Abyste tam tudy nešel. Ne, to ne, ale samozřejmě, když budete poblíž, kde bydlím, já bych se aspoň z okna zkušebně mrknul. Jak jdete venku otevřený, jako si kam chcete. No, ale tak já jsem to tady zkoušel s tou Heidi jenom tak, jako já jsem se na tom ověřoval taky určitou jaksi schopnost navazovat kontakt a tak. A to vám jde dobře. No, děkuji. Snažím se. Jo. No, a jak to vypadá? Zatím nic. Všim jste si, že jsem tu otázku tak zašumloval, no. A všim jste si, že jsem se přiznal? No, já jsem to viděl, no, ale že jste to mohl hrát na to, že vůbec jste mě neslyšel, no, jako já jsem to jenom tak hodil do vzduchu, říkal jsem si, třeba nebude příjemná ta otázka. No tak tohle by mohla být taky cesta, že vlastně může dojít k náhodnému seznámení, třeba v nějakém televizním pořadu, který může mít určitou hodnotu pro oba ty hosty. To může, no. Tak uvidíme. Heidi, bylo by dobrý, kdybyste přestala kvikat, jako. Já dělám, co můžu, aby to prokvikáte zpátky dolů všechno. No. A pane řezničku, chuť na tohle nemáte kousek? Nemám, nemám, děkuju. Kousek? Jsem pekla já. Ani, já vím. Tak já bych si zvolil. Jan Řezníček! Dámy a pánové, to bude pro dnešek všechno. Těším se s váma na shledanou za týden, buď divadle Archa nebo u televizních obrazovek. Ale teď ještě Heidi Janku. Na tomhle nic nezměníš, víle vzácný kořiní jsem já. Zkus mý chutě vyladit, sem tam jemně pohladit a dát. Žádný velký riziko ty nebereš si na triko, to já tisíckrát. Na tomhle nic nezměníš, výlev zácný kořiní jsem já. Zkus mý chutě vyladit, sem tam jemně pohladit a dát. Motor naskočí, koukni se mi do očí, ať víš. I když by to bolelo, o duši i o tělo hrát smíš. Žádný velký riziko ty nebereš si na triko, to já tisíckrát. 100+1 omylů, tak jen netlačím na pilu a hrát se hrát.
zůstat v něm. Já mám zájem.